romantický vztah, on je bezplatný a učení jen dnešní. A na daný mladý mladý ženecete, očekáváme tě v dnešní datu na Vlakovém nádraží Jakule. V 11 hodin, těšíme se na tebe, lektoři. Tak jste se seznámili. To je skvělý, to můžeme hned vyrazit. Vy jste naše vedoucí. Hanka? David? Já jsem hlavní, takže můžete říkat třeba šéfe. Naším prvním úkolem je dopravit se na místo určení. Je to samota v lesní, celá odříznutá od světa. Jmenuje se Lčí Boura. Dobře jde. A ne, nebudete, bude to zábava. Jen si představte, nikde nikdy. Samotný. Budeme odkázáni, jenom sami na sami. Sami si budeme vařit. To zní dobře. To super, ale já umím jenom spagety s kečupem. Bude to krásný pokus. A naším prvním úkolem bude, že odevzdáte své mobilní telefon. Cože? Ano, ano. Odkázání sami na sebe, tak začněte. Davide, vypadá na to. Co, když budu chtít někomu zavolat? Zvolat, mami. Ne, třeba doktora. Tak to musí být odvrát to tam nevím. A my jsme doktora volali líp. Máme všechny? Tak, výborně. Naším celotáborovým hesto bude heslo, které všichni znáte, takže se ho zakřičíme. Jeden za všechny a... Všichni za jednoho. Neslyším tam nadšení. Jeden za všechny a... Všichni za jednoho. Tak se vytvíš. Thank you.
Smůla už není. Mně to nestačí. Máme tedy štěstí, co seš na vybíravá málo. Možná teď, ale to za pár dní, až přijde hlad. Tak, to se zase zásobení. A Ešu si každý umeje sám. Připravte se na večerku. Tak dlouho. Stalo se ti něco? Holky,
zaměstnance, zabijáka. Ježiš, už jste blbý, vážně. Buďte ticho, pane, nám chce něco říct. Šéfka mi nabídla vlastní pokojíček. Co? On tady ještě nějaký je? Jo, tam vzadu. A je pěknej? Jo, hezký. A vzala si ho? Ne, byla bych tam sama. A ten pokoj je stejně jenom pro jednoho. Já jdu přežit. Ale my se tu písníme na jedný posteli. Co se tam jíte sami? A budeš to navíc jaště? No, jak bych ho nebrala, kdyby tam bylo samotný smutno. No, právě. To jsem si snažila vysvětlit. Ale ona pořád má něco o tom, že jsem silná a že si ho zaslouží. Cože? To jsem. Podle mě jsem mě snažila to platit, protože jsem na něco přišla. Na co? Zahlídla jsem se a podle toho jsme tu všichni správní. Nikdo nemá nic. To je divný. Se to závadil. No, je to celý nějaký. Mám hlavně ty ledovce. Hele, nějak to do těch desení zvládneme, ne? Doporučuju cestu Rebelia vzdoru! Jo! Já se radši přitání cesty na násilí. A aby a jsme... domů se nechám všechno líbit. Jo, dělá. Hele, napadlo vás vlastně, jak nás vzbírali? No jo, teď se ani neznáme. A na poslance bylo, že byl jsem pro výjimečník. A já si teda moc výjimečná nepřipadám. A ty si připadáš nějak za šitry? No, to snad jo. No tak, určitě třeba to bylo kvůli toho, že jsme úplně obyčejní. Thank you.
dnes si zahrajeme celodenní hru na příští. Každý z vás dostane místo se svým individuálním kolem. Večer se sejdeme a bude vyhodnocen. Tedy, pokud se sejdeme všichni, toulat se celý den kolem se může být velmi nebezpečné. Někdo může třeba spadnout do skály. A hned nás třeba bude o jednoho mít. Ta hra je má oblíbená. Článek, aby vám příležitost se
Jak zbavit, tak už ho schodíme ze skály. To je zajímavé řešení. Co jste to za lidi, když tady jde o život? Celou budovu hrajeme Klárko hru na hledání nejslabšího článku, no a teď jsme ho našli. V každé společnosti se toho nejslabšího baví. Nejslabší brzdí všechny. Zdržuje je a omezuje. Nevím jak vy, ale my lidi to takhle nedělám. Ale jsou situace, kdy se toho nejslabšího brzdí musíme zbavit. To je zákon přírody, milé děti. I na další smečce toho nejslabšího brzdí je obětí. To, co po nás chcete, to není oběť, ale vražda. Já chci pryč. Já taky. Tenhle kurz je fakt divný. Jdeme všichni. Počkej, ještě není slavec, to tak končil. Mluvili jste o zodpovědnosti, ale my máme víc zodpovědnosti než vy. Jsme zodpovědní jeden za druhého. Kluky! Všichni můžeme pokračovat, máme před sebou báječné hry a báječné. Jeden za všechny. Všichni za jednoho.